Jste určitě každý slyšel. To vám a určitě došlo i bez mě, že byl hrozně vtipný. No. A těším se, že jsme našli jo. To je si, to jídlo je tady fakt hodně. Takže někdy udělám, nebo ne. Já teď jsem říkal, že je za chvíli všechno nebudu dostat. Jo, se utáhne. Můžeme to být dlouho. Já si úplně čekám. Kdyby jsme nějaký našli, tak ho taky vykutáme. A podíváme se na naší zahradku. A nic tím nebude. Zajdeme, co to je věci. Kdyby jsme nějakou zem žili. A nevím, co budu dělat. Asi si tady to celé vykutáme. Ať máme ještě nějaký materiál. Jestli jste si všimli tamhle toho, tak to už jsem prohlíd. Je to opuštěný domeček ve vodě. Je to opuštěný, samý, je tam glowstone jeden asi. Ten si někdy vykutám. Nevím ještě kdy, ale někdy ano. Tak co byste řekli, že tady to bylo? To byl určitě trup lodi. Tady to byla určitě nějaká takhle, tady byla určitě kajuta. No, jdu to dál. Vidíte, je tam glowstone. Tam, odpřeším. Já mám to. Jo a pak mi prosím napište do komentu videa, jestli chcete, aby Pajazy a ten chtěli ještě natáčet, že jakoby jsem jim zkusil něco říct, nebo že by jsem, jestli chcete natáčet multiplayer Skyblock, nebo single player, nebo řekněte nějaká vyberu a budu klidně natáčet i s Nilkem, možná wow, budu možná natáčet s Nilkem, možná, jenom možná, ale s Nilkem. Snilkem na multiplayeru. Au, už je nás taky. Tak si už to necháme a půjdeme. Tak, tak mi jsme nic nevyrostlo, jako bude to trvat a teď to video ukončím, udělali jsme zahrádku. Tak, ahoj.